Vítejte zpátky na Zemi! Vítejte na Hvězdárně v Brně! V minulém díle jsme se dozvěděli, že o 98% hmoty ve vesmíru víme prd. Tady o tom napsali knížku. Ale hlavu vzhůru, něco přeci jenom lidstvo dokázalo. 1957, lajka do vesmíru, 1961, Gagarin, 1969, američtí kluci na měsíci. To jsou přece velké věci. Ale to ještě nikdo netušil, co na to odpoví Brno v roce 2021. Žabí kosmonauti. Ne, nedělám si prču, je to vážná věc. Vítejte v brněnské firmě SAP a pojďme rovnou za hlavním kápem, panem ředitelem Kaponem. Krásný den, pane řediteli, Tomáš Patonová, svědu vědu. Vítejte. Máme bohužel pouze 4 minuty, tak pojďme rychle na věc. Žabí kosmonauti, o co jde? Je to děsně tajný, ale něco vám o tom můžu říct. Jde o imunitu, protože ve vesmíru imunita nefunguje a kosmonauti nám tam tak trošku, když onemocní, tak mají problémy, takže my se budeme snažit vyřešit imunitu ve vesmíru. Aha, a proč zrovna žáby? Proč ne třeba kuny? No, oni žáby jsou nám docela, nejenom nám dvěma, ale lidem podobný. Jednak v tom, jak se jim vyvíjí kmenový buňky a celý imunitní systém, takže to je jedna výhoda. A ta druhá, my budeme posílat do vesmíru a budeme tam posílat vlastně půlce v takovým hodně pokročilým akváriu, takže ano, je to bezpečnější, než tam posílat třeba vajíčka, aby se nám mohly rozpadnout. Takže vyletí půlec a vrátí se žába. Vrátí se vůbec? Vrátí. Dobře, já jsem se v odborném časopise dočetl, odbírám odborný časopis, který pravidelně čtu, že také zkoumáte moč. Zkoumáme. Ale zase ve vesmíru, ne tady na Zemi. Snažíme se najít způsob, jak je recyklovat tak, aby se dala třeba potom využít k zalívání rostlin nebo k pěstování rostlin a jednou možná i třeba jako voda pitná. Jasně. Takže díky moči vstříc lepším zítřkům. Můžete nám to ukázat, jak to funguje? Pojďte na exkurzi. Jdeme. Dobrý den. Tak tady jsme v takovém jednom ze srdcí naší firmy. To je vlastně výpočtová kancelář. Ono to funguje tak, že vlastně všechno, než to začneme vyrábět, tak to musíme vymyslet. Takže máme konstruktorský tým, který to vymyslí, stvární v počítači a tady v té kanceláři se potom spočítá a vlastně se vyzkouší, jestli to vydrží start rakety a pokud ne, tak to musíme upravovat a než to jde do výroby, tak to musíme podrobit spoustě výpočtů. A toto jsou konstruktéři? Výpočtáři. Výpočtáři, aha. Ale zároveň i konstruktéři. Ale zároveň konstruktéři. Aha. Zajímavé. Proč nemají bílý pláště? Bílý pláště si dáváme, až když to stavíme. To ještě uvidíme. Jdem dál? Jdem dál. Na schránu. Tady se zastavíme. Ano. Tady vám ukážu jednu skvělou věc. To je teda model 1:10. Ale to zařízení, to jsme tady vymysleli, tam v těch kancelářích, jak jsme byli, tady jsme ho postavili, jmenuje se dispenzer, což je v podstatě rozprašovač a vynáší družice na oběžnou dráhu. Co rozprašuje? Družice. Právě, že tady to, co tady vidíte, funguje to tak, že jich takhle až dosáhne 650 km, takhle se ta družice oddělí. A v podstatě jo, už potom to. 1:10. 53 družit na jednou. 1:10 jenom pro představu, 10x další raz. Asi takto. Taky menší auto. Tak maketa hezká, ale nepodíváme se už do výroby? Jste nedočkavý. Jdeme na to. Jdeme. Tak už jsme skoro tam, ale ještě chviličku vás budu napínat, protože ta výroba se schovává tady za těma velkýma dveřma. A? Tam jsou takzvaný čistý prostory, laboratoře, kde my to všechno stavíme. A to, kde jsme teďka, tomu nazýváme šedá místnost, protože tady přijde ten materiál, my ho tady musíme dokonale vyčistit a pak ho těma dveřma posuneme právě tam. A nás takové čištění taky čeká, než se tam dostaneme. A jak to všechno zvládáte? No, máme takového velkého pomocníka, a to je strojovna, která se nachází tam za těma malýma dvířkama. Ale nenechte se má s tou velikostí, ta strojovna je obrovská. A ta vlastně pohání celou tu laboratoř a udržuje tady ty podmínky. A kdybyste chtěl a nebál se výšek, tak vás tam vezmu. Ale zatím tam byli jenom 3 lidi. My tam nikoho nepouštíme, protože opravdu to je srdce celý ty dvířky. Počkejte, já budu čtvrtý? Vy budete čtvrtý. Jdeme tam. Tak jsme tady. Strojovna, srdce téhle budovy. Tady máme klimatizace, ty nám udržují 21 stupňů celý rok. Pak tady máme vysoušečky vzduchu a dokonce i zvlhčovačky, protože my máme 50% vlhkosti, taky 12 měsíců v roce. A ještě tady ten vzduch čistíme, aby nebyl žádný prach v těch laboratořích. A ta laboratoř, která má 1000 m2, tak tam se vzduch vymění za minutu 3x.
Jsem byl nedávno na exkluzi v brněnské vile Tugendhat. Musím říct, že za posledních 100 let ten vývoj klimatizace, to je obrovský pokrok, kam se to dostalo. Tak. Tak už jsme skoro tam. Tohle je šatna, to je v podstatě taková šedá místnost, ale pro lidi. My se teďka budeme muset hodit do vela. Aha, co pro mě máte? Začneme od hlavy. Taková čepička sušivá. A já vám dám velikost M. To mě bude malý. A je to, jaký jste švihák. Tak. Tak to jsou ty dveře, jdem na to. Tak jsme tady. Mm-hmm. Na čerstvém čistém vzduchu. A tady to všechno dáváme dohromady. Tady přesně, kde jsme mi tak ještě před chvíličkou stál ten dispenser, ten modílek, co jsem vám ukazoval v kanceláři. Už je nahoře. Ještě není, ale už je na raketě. Už poletí. Tady jsme ho stavěli, konstrukce vysoká 4 metry. Naložená družicema váží 1,5 tuny, proto tady máme velký jeřáb. Aha. A v podstatě, co je na ní speciální, je to, že sice 1,5 tuny váží s družicema, ale samotný ten dispenser váží 253 kg. Takže takový mravenec, unese 6x víc než sám vlastně. To je co? Co tam mají? To je kontejner, to je prototyp, zatím ještě tajnej na kameru Plato. A? Protože Plato, to je sonda, na které pracujeme, ta poletí v roce 2026. To je času. A bude hledat planety mimo naši sluneční soustavu. Tak daleko poletí z 1,5 milionu kilometrů, hledáme život ve vesmíru. Aha. Tak. A je tady čisto teda? Čisto. Absolutně. Absolutně žádný prach. Opatrně. Proč je vlastně dobré se zajímat o kosmický průmysl? No, protože bez kosmického průmyslu už by sotva fungoval život na Zemi. Ono to není jenom o hledání mimozemšťanů, ale dneska bychom si bez družic nezavolali, nefungovala by navigace, předpověď, počasí a vesmír nás taky chrání, protože kdyby se na Zemi řídil meteorit, tak nám o tom dostatečně dopředu družice řeknou. Nebo třeba o tornádu, který vzniká na Zemi. Takže v podstatě, kdybychom družice vypli, tak můžeme jí takhle dát zapálit oheň někde do lesa. Já vám položím na závěr jednu otázku, kterou dáváme všem našim hostům. Kdybyste si měl vybrat jednu jedinou hypotézu, kterou byste mohl potvrdit nebo vyvrátit, která by to byla? Cestování v čase. Když pochopíme vesmír a černý díry, tak bychom třeba cestovat v čase mohli. A když ne tohle, tak se aspoň teleportovat z místa na místo. Ale musíme pochopit černou díru. Třeba. A vesmír. To je na dlouho. Tak to vidíte. Brno je místo nejen, kde se létá do vesmíru, ale také místo, kde se plní sny budoucích vizionářů. A nezapomeňte, žáby nejsou tím, čím se zdají být.